Tohle je nejlepší sportovec Ameriky. Jedna dívka ve škole se přihlásila a říká, toho znám, to je basketbalista. Netuším, jak to mohla poznat, ale jmenuje se Ernie Magic Johnson a on v televizi oznámil, že je pozitivní. Celá Amerika tím byla šokovaná. On se to o sobě dozvěděl 2 měsíce po svatbě. 14 dní předtím manželka mu oznámila, že je těhotná. V této knize je popis, jaký měl strach. Jak se bál o svou manželku, jak se bál o to své dítě. V jedné škole jsme se ptali, jestli pak víte, od koho se nakazil. Jedna dívka ve třídě se přihlásila a říkala, no jasně, to je to druhýho. Další známý sportovec, hokejista, znáte? Nebyl to hokejista, byl to zpěvák Freddie Mercury. Tak se ptám často ve školách mladých lidí, jestli pak víte, na co on zemřel. On zemřel na obyčejný zápal plic. Byl to milionář, měl výbornou lékařskou péči a lékaři mu nemohli pomoci. Zemřel na zápal plic v důsledku nemocně AIDS. Teď vám vysvětlím, jak virus HIV pracuje v našem těle. Prosím tě, jak ty si jmenuješ jménem třeba? Gabča? Jo? Tak Gabi, já jsem čím tvoje jméno. Tak si představte tady na to ukázku, tato ta hnědá postavička, tak to je Gabča. Vidíte ta podoba? Ta bílá postava vedení, to není její kluk. Tam má několik kluků, jo, to ani nevíte. Ale to je osobní strážce bodyguard a ten ji chrání před nemocema. Každý z vás, jak tady sedíte, máte takového osobního strážce. Jsou to naše bílé krvinky, takzvané lymfocyty T, a ty nás chrání před nemocema. Když na Gabinu zaútočí nějaká nemoc, třeba chřipka, tak ty bílé krvinky zaútočí proti té nemoci. Vidíme, Gabina se směje, může jít do školy, do kina. Může být zdravá, ani neví, že v jejím těle se odehrává nějaký souboj. Může dostat nějakou jinou infekci, nějaké vážnější onemocnění a vidíme, že už si nesměje. Má bílé jazyk, začne bolet v krku třeba, dostane vysoké teploty, půjde k doktorce, paní doktorka nasadí léky, antibiotika, ona si 10 dnů bude brát ty léky, ale po 10 dnech se zase uzdraví a může zase s radostí do školy sbírat jedničky. Tady ta postavička červená, tady dole, tak to je virus HIV a ten je mnohem silnější. Virus HIV pracuje tak, že napadá ty naše bílé krvinky, přemáhá je a ničí je. A tehdy se tomu říká, že můžeme mít oslabenou imunitu, nebo že jsme ji úplně ztratili a pak už nás nikdo nechrání před nemocema. Pak stačí obyčejná nemoc, chřipka, angína, stačí obyčejný jeden aft v pustech, kožní vyrážka. A ti lidé umírají na takové obyčejné věci, jako třeba obyčejný zápal plic. Takhle vypadá virus HIV malinko zvětšené, aby jsme ho viděli. Teď vám vysvětlím, jak pracuje v našem těle. Tohle je schematicky znázorněná bílá krvinka. Virus HIV napadne tu bílou krvinku, vstoupí dovnitř tady do jádra a virus HIV tu bílou krvinku přeprogramuje. Je to samé jako program v počítači. Z té bílé krvinky se stane taková továrna na výrobu nových virů. Ty nové viry, co ta bílá krvinka vyrábí, tak nové viry opouštějí tu bílou krvinku a napadají nové bílé krvinky. A tady ta bílá krvinka po nějakém čase zanikne. Ale jedna bílá krvinka za 6 minut dokáže vyprodukovat více než 6 milionů virů HIV. V našem těle je to tak, že bílé krvinky neustále ubývají a virus HIV se obrovskou rychlostí množí. A proč třeba nemůžou lékaři najít vakcínu, tak ten důvod je ten, že vakcína si pamatuje jenom jeden typ viru HIV, ale virus HIV za 2 měsíce se změní víc než 28 000krát se změní. Proto lékaři nemohou najít vakcínu. Tohle je schematicky znázorněno, jak viry HIV opouštějí bílou krvinku. Tak, virem HIV si můžete nakazit ano, ne, možná. Tak co myslíte při líbání? Tak ve světě bylo několik takových případů zaznamenáno, byly to kuriózní případy. A vždycky ve školách říkám, ty polibky musí být velice usnitané a krvavé. Ale jestli se vás teď postrašil nemocí AIDS a budete si bát na Vánoce políbit babičku nebo dědu, tak vám všem poradím bezpečný polibek. Až budete někam, to říkám studentům, až budete někam na rande na schůzku, tak vám děvčata doporučuji, budete si sebou vždycky baterku a váš kluk večer, až vás bude chtít na rozloučnou políbit, tak mu řekněte, dělejte trošku drahoty a řekněte, miláčku, počkej. Nejdříve otevři pusu, pak si mu dobře podívejte do pusy, jestli náhodou nekrvácí, případně si posvíte baterkou. Prosím vás, nikdy to nedělejte svíčkou, jo? A když poznáte, že váš kluk nekrvácí, nemá žádné zuby, žádné afty, zuby nechyběj, tak se můžete klidně líbat. Tohle je bezpečný polibek. Letný polibek je bezpečný polibek. Jinak vy z vás, co jste věřící, tak vám taky doporučuji, když se budete líbat, tak si líbejte vždycky jenom svatými polibky. Víte, jaký je rozdíl mezi svatým polibkem a nesvatým, takzvaným hampatým? Já to vím. Já pracuji v církvi.
My si to nás neděli v kostele učíme. Nemyslím s kostelníkem, ale když byste si četli Bibli, tak v Novém zákoně několikrát napsáno, apoštol Pavel píše, pozdravuji vás svatým políbením. No tak musí být rozdíl mezi svatým políbením a nesvatým. Víte, jaký je tam rozdíl? Já si myslím, že ten rozdíl je 3 minuty. Takové ty vášnivé, dlouhé, krvavé polibky. Pan Fará ze sousední farnosti tomu říká masosadu. Tak na to si dejte bacha. Tak. Dýchání z úst do úst. Je to bezpečné? Nebyl takový případ ve světě zaznamenán. Nebojte se někoho dávat umělé dýchání. Těm lidem můžete zachránit život. Krevní transfuze, darování krve. To je bezpečné. U nás si krev každého dárce testuje a nebyl takový případ po té době, co se u nás začal krev testovat, tak takový případ nebyl zaznamenán. Při darování krve lékaři používají jehlu na jedno použití a tahle je vždycky sterilní. Tak a teď vám položím otázku. Představte si, tady v Praze je 18letý kluk a má vážnou známost. Už 2 týdny chodí se svojí 16letou přítelkyní a po 3 týdnech to došlo tak daleko, že se spolu vyspí. Otázka. Je to bezpečné? Jedna dívka v Olomouci se přihlásila a říká, no to už záleží na tom, jak spolu spí, jo. A František, který tam přednášel, kolega, tak se ptá, no jak to myslí spí, jo? Ona říká, víte, u nás v Olomouci je rozdíl, jestli spolu spí tak, anebo tak. Já vám zaručuji, když se budete dívat na televizi, na nějaký skutečně kvalitní seriál, například Sex ve městě, a pak si přečtěte nějakou hezkou knížku, třeba Kájo Maříka, a přitom usnete. A tak vám zaručuji, tohle to je bezpečné. Jestliže ale na to televizi se budete dívat v pátek a sobotu po půlnoci, když dávají ty hambatý filmy, tak já se na to nedívám, jo, ale to mě říká Daniel. A potom mezi sebou bude nějaký techtle-mechtle. U nás se tomu říká pohlavní styk, tak tady je hrozně nebezpečí, když by to váš partner byl HIV pozitivní, že byste si mohli nakazit. Ve školách studentů vysvětluji ten příklad. Je rys z minulosti. Často říkám ve školách studentům, děvčata, představte si tohleto jste vy. Potkáte kluka, začnete spolu chodit a spolu chodíte 2 měsíce. 2 měsíce to už je skutečně kus života, to už o sobě víte úplně všechno. A tenhle ten kluk po 2 měsících vám řekne, já tě miluju. Přísahám. Pak vám řekne tu známou větu, no a jestli ty miluješ mě, tak jak já tebe, tak mě to dokáž. Naši jsou v Hypernově. Za 20 minut přijdou, slíkej se, to stihnem. A tenhle ten chlapec může říkat, víš, já jsem ještě panic, kde pak já ženský, seš první, přísahám. 17 let se na tebe čekal. Seš ta nejhezčí holka v Praze, žádnou jednu nechci znát, ale často říkám, děvčata, ne všichni kluci mluví pravdu. Dejme tomu, že ten kluk měl před váma pohladí s dalšími 3 děvčaty a tato dívka mohla být HIV pozitivní. On to vůbec nemusel vědět. Ani ta dívka to o sobě nemusela vědět. Ona se nakazala od kamaráda na Mejdanu skrze injekční jehlu. Tak říkám, vy musíte si říct tímhletím způsobem tohle člověka na toho, může až k vám. Představte si, znáte televizní seriál Ordinace v růžové zahradě? To je takový lékařský seriál, tam každý s každým. Představte si, že by se tam objevil jeden HIV pozitivní. Netrvalo by to dlouho. Já to odhadu na 7 dílů. A měli by to úplně všichni. Co myslíte tohleto piercing? Ozdobičky. Řeknu vám za 16 let, co přednáším. Tak za 16 let jsem na školách, učilištích už něco viděl. Kluci mají ozdoby a náušnice, příušnice a piercing mají tady, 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 i tam. Tam se to neviděl, ale stalo se mě, jeden chlapec se přihlásil na učiliště a říkal, pane faráři, kdybyste si chtěl ozdobit to, co máte v kalhotech, tak říkal, nedělejte to. Mě to zajímalo, tak jsem se ptal sousedně, to ti musel strašně bolet, ne? Když jsi tam dole propíchnul. On takhle mám ruku a říkal, teď se nejhorší. Teď se o to trhají kondomy. A spolužák říkal, člověče, nejenom kondomy. Myslel si trenírky nebo slipy.
Tady je hrozně nebezpečný příklad. Jana přijde do školy a má krásnou náušnici. Uvidí spolužák Honza, řekne ta Janí, to by to sekne. Ale já bych to chtěl, tak nešlo by to. Jana řekne, to víš, jo, Honzo, lehni na stůl, pak vezme kružítko, cvák, jo. Pak přijde Petr a řekne, já bych to chtěl do noci, dvakrát, nešlo by to. To víš, jo, lehni. Vy se smějete, já jsem jednou přednášel v Sokolově a na učilišti kluci v Sokolově zedníci si to propíchovají hřebíkem. To nic není. Rybáři v Třeboni. Hádejte. Největším zavíracím špendlíkem. Vím o jednom chlapci bydlí v Chrudimi. Ten má největší zavírací špendlík fuku místo náušnice. Vypadá to docela hezky. A on si to ještě vylepšuje tím, že si tam dává kurku od chleba. Jednoho policajti ve městě zastavili a ptali se, co to máte fuchu? On říkal, čeče, neviděl jsi nikdy chleba. Tady hrozí nebezpečí, kdyby zájemně si mladí lidé mezi sebou něco chtěli propíchnout a neměli sterilní nástroje. A jeden z nich byl je pozitivní, jak by se mohl nakazit. Další otázka, vpichování drog. Tak drogy, to je velice častý způsob přenosu HIV. Já vám řeknu příběh. Přednášel jsem na střední škole v prvním ročníku. Po přednášce za mnou přišla dívka, ještě nebo 16 let, hrozně plakala. Říká, já mám strach, že jsem HIV pozitivní. Já večer nemůžu spát, já mám depresi a třeba celou noc propláču. Já jsem si ptal, proč máš strach, co se ti stalo? A myslel jsem si, jestli třeba nebyla znásilněna. A někde při stopování nebo na diskotéce a ta dívka říkala, já jsem si pravidelně půl roku píchal pervitin do žíly. My máme partu kluků a holek. O víkendu v pátek se sejdeme na chalupě, pustíme muziku, chvíli tancujeme a o půlnoci rozděláme tuto nádobíčko. A ona říká, víte, na té chalupě je to tak, že jeden si píchne pervitin, dá i šněhu kamarádovi, ten si píchne, ten dá dalšímu a jednou jehlou si píchne pervitin třeba 14 lidí. Ta dívka plakala a říkala, my jsme nikdy nedělali žádnou dezinfekci. Jenom někdy tu jehlu jsme opláchli potekoucí vodou a v pláči říká, to není všechno. Já se vám přiznám, na té chalupě tam byl taky volný sex. Já jsem měl pohlavní styk s několika klukama a já dneska vím, že ti kluci přede mnou měli každý z nich třeba 5 jiných děvčat. Já mám strach. Když by někdo z nich se nakazil, tak já jsem se mohla nakazit buď skrze jehlu, anebo při pohlavním styku. Já se s tou dívkou mluvil asi 40 minut a pak jsem mi říkal na závěr, abys mohla večer klidně spát. Dojdi si k lékaři na krevní test. Je to anonymní, bezplatný, do týdne víš výsledky a můžeš klidně spát. Tahle ta dívka, představte si, ještě nebo 16 let, ona sebrala odvahu. Šla na ten test. Lékař jí do týdne oznámil, že ona je HIV pozitivní. Okamžitě vystoupila ze školy. Ukončila školu. Krátce na to, za několik měsíců na to odjela do ciziny, tam pracovala, vydělala si hodně peněz, pak se vrátila a několik dnů po návratu dostala nejhorší rakovinu kůže, jmenuje se to Kapošův sarkom. Ta dívka byla strašně znetvořená, od hlavy až patě byla celá černá a ta dívka dneska už je po smrti. Já jsem vám říkal, že jsem byl mnohokrát v Rusku na Ukrajině. Tam je běžné, že kluci ve 12 letech si píchají heroin. Pervitin tam vůbec neznají. Děvčata od 8 let už si nabízí jako prostitutky. Navštěl jsem tohleto největší středisko pro narkomany. Křesťanské středisko, tady žilo 100 děvčat od 10 let do 25. V tom domě žilo 150 kluků a z těch 250 mladých lidí bylo 225 HIV pozitivních. A všichni se nakazili skrze injekční jehlu. Tohle jsou děti z Ukrajiny, 15letý, 14letý, 12letý. 15letá dívka, 10letý chlapec, 12letý. Tenhle chlapec ve 14 letech zemřel na AIDS.